Ahoj, chceš se naučit, jak dát dohromady počítač? Tak sleduj dál. Tohle jsou všechny komponenty nutné k sestavení počítače. Chlazení. RAM paměti. Grafická karta. Zdroj. Základní deska. Procesor. PC skříň. Chladič na procesor. Disk. Krok první. V prvním kroku budeme pracovat s paměti RAM, procesorem a chladičem, termální pastou a s SSD diskem. Jako první si osadíme RAM paměti. Na slotech se nacházejí pacičky, které je nutné před instalací odklopit. Paměti do slotů instalujeme tím způsobem, že nejdřív zacvakneme do jedné strany a pak až zatlačíme na druhé straně. Nakonec už jen zafixujeme paměti opětovným zaklapnutím paciček. V dalším kroku budeme instalovat M2 disk. Ten zasuneme do slotu a přichytíme šroubkem do připraveného distančního sloupku. Nyní přijde na řadu instalace CPU s chladičem. CPU instalujeme do soketu. Soket musíme nejdříve odfixovat, a to tím způsobem, že páčku po straně soketu posuneme do strany a pak nahoru. Při samotné instalaci procesoru musíme dát pozor, aby se nám shodovaly šipky na procesoru i na soketu. Pak už jen stačí procesor osadit a páčkou zajistit do soketu. Nyní musíme nanést teplovodivou pastu, která umožňuje rovnoměrnému předávání tepla mezi procesorem a chladičem. Na instalaci chladiče budeme používat distanční sloupky, na které připevníme plošinu pro samotný chladič. Distanční sloupky i šroubky na upevnění najdete v balení u chladiče. Chladič pak přišroubujeme na plošinku. Ventilátor připevníme k chladiči pomocí kovových úchytů, které musíme mírně natáhnout a osadit do rýh v chladiči, pak už jen zapojíme kabel od ventilátoru do pinů v horní části desky. Krok druhý. V druhém kroku si osadíme desku do bedny. Nejprve si odmontujeme postranní sklo. Poté si do příslušných pozic namontujeme distanční sloupky. Pozice sloupků se liší podle formátu základní desky. My montujeme klasickou ATX. Desku pak upevníme pomocí šroubků do všech sloupků. Zapojení kabelů. Nyní je potřeba si propojit základní desku s bednou. Začneme s konektorem na audio, ten zapojíme do pinů označenými AAFP. Následně musíme zapojit celý front panel. Pokud nemáte takto celistvý konektor, ale máte jej rozdělený, řiďte se podle tabulky pod piny. Kromě ventilátorů ještě zapojíme USB konektor do slotu vedle napájení desky. Krok třetí. Před instalací grafické karty si odmontujeme krytky na straně bedny, abychom měli kam grafiku zasunout. Pomocí šroubků pak grafiku zafixujeme. Na desce si najdeme PCI Express a páčku na něm odklopíme. Grafiku do slotu zasuneme, páčka by se měla samovolně zacvaknout. Nakonec už jen stačí grafiku přichytit pomocí šroubů. Po grafice si připravíme náš modulární zdroj. V našem případě budeme potřebovat pouze napájení desky, to je ten největší konektor, napájení procesoru a grafiky. Napájení procesoru má na druhém konci 4+4 otvory na piny, zatímco napájení grafiky 6+2. Takto mezi nimi snadno poznáte rozdíl. Připravený zdroj si teď musíme přišroubovat do bedny. K tomu si nejprve odmontujeme zadní stěnu. Zdroj si do bedny vložíme tím způsobem, aby větrák směřoval dolů.
Napájení procesoru si zapojíme skrze horní otvor bedny do horní části desky. Tímto způsobem si provlíkneme kabel i ke grafice a celé desce otvorem vedle základní desky a kabely zapojíme. Při kabeláži si dejte záležet. Čistá kabeláž totiž pomáhá airflow, tudíž chodu celého počítače. Finální krok už spočívá jen v opětovném zavření bedny. A máte hotovo. Pokud jste se dostali až sem, tak gratuluji. Právě jste si postavili svůj vlastní počítač.